Dobrý den, jmenuji se Jan Schlaufer, pocházím ze střední průmyslové školy v Užlebině a dnes budu přednášet svou práci SOČ na téma Ampalyzer, analyzátor audio zeslovačů. V rámci prezentace zmíním na úvod inspiraci a cíle práce, její konstrukci, funkce a parametry, kterými disponuje, její koncepci, jak drahá je její výroba a jak by se mohla uplatnit na trhu. Posledně doplním o praktickou ukázku. Toto téma jsem si zvolil z důvodu mé záliby v elektronice, hlavně ve vývoji analogové elektroniky, kam spadá například audiotechnika. Právě pro zmíněnou audiotechniku jsem postradal řadu užitečných přístrojů. Proto jsem se rozhodl chybějící přístroje sám implementovat přímo do kompaktního formátu, společně s řadou dalších užitečných funkcí. A zase nejzajímavější funkcí, možností automatického měření s ukládáním výsledků na kartu SD. To vše společně s příjemným uživatelským rozhraním jsem si dal za cíl své práce, s možností následného dodání na trh pro ostatní podnikavé jedince, jako jsem já sám. Přístroj je zabudovan do kompaktní plastové přístrojové krabičky od polské firmy Kradex, se kterou mám dobré zkušenosti. Je vybavena grafickým polepem, který zřetelně odděluje jednotlivé funkční bloky přístroje. Pro maximalizaci univerzality je přístroj vybaven pestrým množstvím možností připojení. Od svorek pro drátové připojení po konektor BNC. Přístroj disponuje generátorem funkcí, multimetrem, osciloskopem, analyzátorem harmonického zkreslení, frekvenčním čítačem a možností automatizovaného měření. Tyto funkce jsou dostupné z hlavního menu, vyzobrazeného napravo. Generátor funkcí je schopen generovat harmonický a trojúhelníkový průběh napětí společně s tzv. Referenčním kmitočtem. Nabízí nastavení frekvence v rozsahu od 10 Hz až po 100 kHz, s nastavení amplitudy od 10 mV do 10 V. Výstupní impedance činí 50 ohmů a je zkratozdorný. Funkce multimetru měří střední a efektivní hodnotu napětí a proudu a výkonu do zátěže, disponuje dvěma režimy rychlosti měření, pro nižší a vyšší frekvence a dva rozsahy měření proudu. Napěťový vstup využívá 30 rozsahů, které jsou automaticky přepínány pro maximalizaci rozlišení. Osciloskop měří v pásmu 100 kHz. Časová základna je volna od 10 mikrosekund na dívek až po 5 milisekund na dívek. Vertikální světlost je v rozsahu od 50 mV na dívek až po 5 V na dívek. Je spouštěn náběžnou hranou a disponuje možností volby zdroje mezi výstupem generátoru a napěťovým vstupem přístroje. Takto vypadá rozhraní osciloskopu. V dolní části je vlevo volba rychlosti časové základny a vpravo volba vertikální citlivosti. Pod nimi se nachází volba zdroje signálu. Analyzátor harmonického zkreslení umožňuje na vstupním signálu provést harmonickou analýzu, vypočítat a zobrazit hodnotu harmonického zkreslení a harmonického zkreslení se šumem v rozsahu od 0,1% až po 100%. Funkce frekvenčního čítače měří frekvenci, střídu a periodu signálu v rozsahu od 20 Hz po 100 kHz s rozlišením na jednotky mikrosekund. Opět jako u multimetru je zde možnost volby rychlosti měření pro měření zkreslení na nižších a na vyšších frekvencích. Funkce automatizovaného měření zahrnuje dva režimy. Funkce Ampalyzer měří všechny parametry připojené na zesilovače, co přístroj dokáže měřit s minimálním uživatelským zásahem. Režim Frekchar měří pouze frekvenční charakteristiku připojeného zesilovače nebo jiného měřeného obvodu. Pro řešení elektrických obvodů své práce jsem zvolil modulární běžový systém, hlavně díky snadné možnosti vývojových revizí, snadných oprav a celkově velmi kompaktnímu formátu. Obvody přístroje se skládají z hlavní desky, na které jsou připojeny veškeré ostatní moduly. Mezi něž patří modul zdroje, generátoru, vstupní modul, regulace ventilátoru chlazení a TFT display. Na blokovém schématu práce lze pozorovat, že se práce skládá ze 4 hlavních modulů, které jsou propojeny s hlavní deskou a v rámci hlavní desky jsou i propojeny vzájemně. Takto vypadá sestava veškeré elektroniky přístroje ve změněném běžovém uspořádání. Hlavní deska je srdcem celého přístroje. Je na ní umístěn mikroprocesor STM32 architektury ARM od výrobce ST Microelectronics. Mikroprocesor běží na taktu 72 MHz a je doplněn o posuvný registr 74HC595 za účelem rozšíření řídících schopností. Nyní lze vidět elektrické schéma zapojení hlavní desky. Každý z modulů je k hlavní desce připojen pomocí pěnových hřebínků. Dále se na hlavní desce nají konektory pro vývod, napájení a sériovou komunikaci. Deska je doplněna o dodatečné konektory pro připojení případných budoucích vylepšení či dodatečných funkcí.
Modul zdroje slouží k přeměně vstupního napájecí napětí 12 V na napětí potřebné pro chod přístroje. Jedná se o napětí 5 a 33 V pro napájení digitální části práce a o symetrické napájení 15 V pro napájení části analogové. Zmíněné napětí 5 a 33 V je získáno pomocí lineárních regulátorů, přičemž kladné napětí 15 V je produktem spínaného vzdušujícího měniče a záporné napětí 15 V je produktem spínaného napětivého invertoru. Modul zdroje jsem realizoval pokud možno co nejmenší za účelem úspory místa. Modul generátoru využívá techniky DDS, Direct Digital Synthesis, k vytváření napětí harmonického, sinusového a trojúhelníkového časového průběhu. Vytvořený průběh je následně zesílen pomocí zesilovače s digitálně řízeným zesílením. Tímto je dosaženo digitálního řízení frekvence a amplitudy. Pro účely měření harmonického zkreslení na zesilovačích je generátor schopen vytvářet tzv. Referenční pětočet o frekvenci 1 kHz. Jedná se o velmi čistý sinusový průběh o zkreslení pouze 0,6%. Na aktivickém schématu modulu generátoru lze nalevo sledovat blok syntezátor signál, kde dochází ke zmíněné technice DDS a následným úpravám amplitudy. Výstup ze syntezátoru lze volitelně přefiltrovat dolní propustí omezením kmitočtu 1 kHz, ta slouží právě k vytváření zmíněného referenčního kmitočtu. Dále je signál veden do koncového zesilače, z něhož je vyveden na výstup generátoru. Modul generátoru je opět realizován velmi kompaktním způsobem. Úkolem vstupního modulu je úprava a převod vstupních měření veličin tak, aby vhodně pokryly rozsah vstupního AD převodníku mikroprocesoru. Jedná se o úpravu vstupní napěťové úrovně a o převod snímaného proudu na napětí. Dále jsou zde využity detektory průchodu signálu nulou, když vytváří pulzy používané hlavně pro synchronizaci a měření frekvence. Posledně je na vstupním modulu umístěna napěťová reference AD převodníku. Na schématu elektrického zapojení vstupního modulu se dá sledovat, že je na něm umístěn termistor pro snímání teploty. Ten slouží k řízení chodu ventilátoru chlazení. Takto vypadá deska vstupního modulu. Regulátor chlazení se implementoval za účelem zajištění teplotní stability obvodu a tím minimalizace odchylek měření. Jedná se o jednoduchou spojitou proporcionální regulaci. Využívá termistoru umístěnou na desce vstupního modulu k udání teploty. Regulátor je nastaven tak, aby udržoval obvody vstupního modulu na teplotě okolo 36 stupňů. Realizace regulátoru je velice jednoduchá, využívá pouze dva transistory, z nich jeden slouží jako komparátor a druhý řídí proud tekoucí do ventilátoru. Vzhledem k jednoduchosti zapojení jsem regulátor zkonstruoval ve formě volných spojů a následně zakryl teplem smrštitelnou bužírkou. Pro zobrazení uživatelské rozhraní a interakci s uživatelem slouží modul TFT displeje. Jedná se o 2,4 palcový barevný LCD displej s řidičem ILI 9341 a s rozlišením 240x320 pixelů. Je vybaven odporovým digitizérem dotyku na bázi obvodu XPT 2046. Program celé práce jsem naprogramoval ve vývojovém prostředí Arduino IDE. Důvodem mé volby byla má dlouhodobá zkušenost s tímto prostředím a zároveň snadná dostupnost potřebných knihoven pro mou práci. Program je psán pro asynchronní běh, což znamená, že se program při běhu věnuje průběžně všem funkcím po částech. To je nutné pro zajištění interaktivity přístroje pro uživatele. Výrobní cena bez zahrnutí práce a při výrobě jednoho kusu mne vyšla na necelých 600 korun. Při případné sérové výrobě a hromadném nákupu potřebných součástek je možno tuto cenu ještě výrazně snížit. Ačkoliv není jediný svého druhu, přístroj ve vytvořeném podání je velmi užitečný při vývoji, výrobě a při ověřování vlastností elektroniky. Disponuje velmi příjemným a jednoduchým uživatelským rozhraním, může dále posloužit i jako učební pomůcka pro hlubší pochopení elektroniky, či jako pomocník při opravách a seřízení elektroniky. Je schopný provozu z baterie a díky tomu může sloužit i v nepříznivých podmínkách či odlehlých oblastech. Přístroj sám velmi rád používám a věřím, že při dodání na trh by o něho mohl mít velký zájem u lidí, jako jsem já sám. Přístroj kombinuje řadu užitečných přístrojů v jednom kompaktním formátu a je schopný jimi automaticky měřit a člověku tak výrazně usnadnit práci. Je uživatelsky příjemný a responzivní, nezasekává se. Věřím, že ho čeká v budoucnu široké uplatnění a v jeho vývoji hodlám pokračovat i po dokončení studia. Nyní je čas na praktickou ukázku jeho funkcí. Praktická ukázka. Přístroj zapnu. Přístroj je napájený z 12 V adaptéru.
Zde můžeme vidět hlavní menu přístroje. Můžeme vybírat mezi generátorem, multimetrem, osciloskopem, měřičem zkreslení a frekvence a automatickým měřením. V generátoru můžeme volit průběh, frekvenci a amplitudu. Když nastavíme amplitudu 1 V, 1 kHz pro trojúhelníkový průběh, tak si můžeme prohlédnout výsledný průběh na osciloskopu. Můžeme průběh změnit na referenční kmitočet nebo základní sinusový průběh. Můžeme sledovat jeho střednosměrnou a střídavou složku. Můžeme změřit jeho zkreslení. Můžeme sledovat, že zkreslení základního sinusu je o něco větší než referenční kmitočet. Můžeme sledovat výsledek z frekvenčního čítače, který nám ukazuje, že je 53% a perioda. A na osciloskopu můžeme sledovat výsledný průběh. Nyní čas na ukázku s testovacím subjektem, který bude zesilovač. Zde je již zapojený testovaný zesilovač. Jedná se o malý zesilovač s integrovaným obvodem TDA 2030. Je napájený z 30 V. Máme volbu mezi dvěmi hodnotami testovacích impedancí, 4 ohmy a 8 ohmů. Budeme používat 8 ohmů. Zapojíme je na svorky pro připojení externí testovací zátěže. Z generátoru je výstup přiveden na vstup zesilovače. Výstup z testovaného zesilovače je připojen na signální vstup analyzátoru a externí zátěž, jak bylo zmíněno, je zapojena na svorkách pro externí zátěž. Spustím zdroj. Nyní je nutno připojit kartu SD. Zavést kartu SD. Využijeme režim Ampalyza. Máme na výběr z dvou testovacích režimů. Měřit výkon přímo pomocí měřících schopností přístroje nebo odvodit výkon od impedance tím, že přístroj bude měřit pouze napětí. To je výhodné pro měření vyšších výkonů než 100 W nebo když známe měřenou impedanci a nechceme měřit přímo. V tomto případě zvolíme měření výkonu přímo. Nyní nás přístroj instruktuje k tomu, aby jsme nastavili hlasitost zesilovače na maximum. Potvrdíme. Nyní máme nastavit hlasitost na minimum. Pomocí tohoto přístroj zjišťuje základní hodnotu zesílení zesilovače. To je užitečné pro následné výpočty přenosu zesilovače a pro měření frekvenční charakteristiky. Nyní započal režim hledání ořezu. Ukáže se nám graf zobrazující průběh výstupního napětí ze zesilovače. Na něm sledujeme tvar výstupní sinusovky zesilovače a hledáme, jestli se na ní nenachází ořez. Teď jsme dosáhli ořezu, je tedy nutno zesilení zesilovače mírně snížit a nyní máme k dispozici nastavenou takovou úroveň zesilení, která je vhodná pro testování daného zesilovače. Nyní změří automaticky. První změří zesílení a výkon, následně zkreslení, nyní měří frekvenční charakteristiku logaritmicky od frekvence 22 Hz až po 100 kHz. Záznam je zrychlený. Nyní přístroj měří šumové napětí, což je poslední z procesu měření. Následně je přístroj hotov. Nyní vypojíme kartu SD a zapojíme ji do počítače. Takto vypadá výsledný excelovský dokument s výsledky měření. Děkuji za pozornost.